Ahoj, já jsem Maki a vítám vás zase u dalšího Magicu s Vendou. Čus. A dneska koukám na sebe, že bych si mohla udělat konečně ten armor. Možná. Ups. No, já třeba příště. Já taky nemám, že ty vesmírný kalhotky, hele. Já ty nevím, k čemu vůbec jsou. Ale neřeknu ti to. Hlavně, že mají ty rachejta, koukej. Vidíš? Krása. Ty ano. Máš taky vlastně. Ano, máme na sobě. Zajímavý. Že jo. Jinak, vedno, co budeme dělat? Dneska, lidi, já jsem tady znovu říkal Makině, že... Nechci jim říkat, ale s těma upírama to začíná být celkem jako kruští, protože na to, aby jsme se mohli vylevlovat, tak máme dneska jako konečně už ty věci, jo? Už je jako máme připravený na to, takže dneska bychom se s Maky chtěli vylevlovat jako co se týče upírů, takže Maky, když půjdeš za mnou. Ano. Tady. Krásně zpátky. Ano. Tak já tam dám momentálně jednu knížku a ty na to pravým tlačítkem klikni. Děje se něco? No. Jo, já. Už máš levelovací rituál. Jaha. Chviličku počkej a koukej se nahoru. Počkej, nechoď pryč. Teďko by ti měl všechno zčervenat. No všude je to červený. A máš level 5. OK, zajímavý. Teďko se vylevluju já ještě, protože já chci být taky level 5. Nicméně, problém je teda v tom, že na to, aby jsme měli další a další levely, tak potřebujeme strašně a strašně moc těch lidských srdcí. A tak jsme taky říkali, že asi... Nevím proč, ale přijde mi to... No. Jo, teď už je to v pohodě. I až budeš jakoby vylevlenej, tak okolo tebe průžou chodit partiklik, jako by si měl nějaký lektvar. A budeš mít strašně hustý barvy. Jo! Jako vypadalo to hustě, teďka už je takový obyčejný. Obyčejný. Obyčejný, no. Předtím to bylo fakt hezčím. Takže jsme s Maky říkali, že bychom třeba v příštím díle bychom se možná vyléčili. Jo, a tohle jsem ještě neopravila. Jo. Ale už jsem postavila skoro střechu, už je po celém obvodu. No. No. A jinak, až se vylečíme, co takhle Maky, kdybychom se stali třeba těma Vampire Hunterama? Jako, nevidím v tom problém. Že bychom právě mohli právě ty spíš ty upíry právě honit, jakož máme vedle nás prostě ten les, víš co? No jasně, hele, nevidím jako fakt v tom problém, proč bychom nemohli. Chápu. Budeme používat ty kuše a bude z tebe ty víš koho myslím. Buffy přemožitelka upíru nebo ne, co? Ne, Van Helsing. Van Helsinga, ale tak ten chytá jenom upíry zase, že jo? To nevadí, ale bude z tebe. Dobře. Já chtěla být radši ta Buffy. No tak můžeš být to taky. Dobře, beru. Ale budeš mít hábit. Uvidíme. To už se mi moc nechce. Nicméně na tyhle ty huntry, když se podáš do knížky, do ní questový, tak na tyhle ty huntry, potom je tam taky právě samostatná questlina. Takže ano. Vlastně bychom to taky jakoby měli mít, že bychom to právě měli taky udělat, víš co? Jasný. Takže celkem se na to docela těším, jak to jako dopadne a když tak, to potom teda nějak pořešíme. Já ale chápu, no. Jinak jsme říkali s Maky teda, když by to teda měla říkat Maky, že? No, víte, lidi, on mi vždycky Venda předtím jako řekne, jako co máme v plánu, ale já si to vždycky nepamatuju. No, on asi nepamatuje právě vůbec nic, to je to nejhorší. Já jsem na to hrozná. No tak, že bychom teda jako mohli jít konečně do té dimenze těch démonů. Jo, to mi říkal, no. No, najednou si to uvědomí. No, stává se. No. Jinak já bych si mohla trošku uklidit inventář. Já právě uklízenýho mám ještě z minulosti Ratlandie. Já vůbec, já zase jako mám spoustu věcí. Jinak, a to bych měl ještě taky mohl říct ohledně té Ratlandie, tak lidi nakonec minule, jak jsme to vypli, tak se nám tam trošičku začaly spawnovat právě ty krysy. Jo. Já jsem tam třeba například viděl úplně totálně šíleně obří krysu. Okay. Ale... Jo, to jsem já neviděl, ale mám tohle. Co máš? Jo? Šíp a na ní krysa. No, to taky mám. Hele, pojď na, jestli chceš, vlastně ty bodky máš. To je v pohodě, já si asi vyměním. Dobře. Já myslím, že mi dáš jako rovnou celý armor. Ne. Dobře, je tady něco? Ne. Dobře, tak já si ho vycraftím. Dobré, jednodušší. Chápu. Sice, Vendo, možná bychom měli někdy jít natěžit něco. Jako taky si říkám. Jakože vypadá to s námi bídně.
neboj, až doděláme tady tohleto, tak bychom třeba mohli, no. No, to bychom mohli. Protože to fakt nevypadá moc dobře. Tak jo, jsem asi teoreticky připravená. Dobře, já jsem dal čas, jenom jakoby zase znova, ať máme jako noc. Okay. Protože ať se nám když tak nějaký ten portál tady třeba spavne, že jo? Jo, dobrý. Já... Takže, tady hlzeno vedle nás je přímo. Pojď za mnou. Akorát pozor, je tady ten přízrak zrovna, jo? Já vidím, mám ho zabít? O, já už... Teď dojde taky flákám. Tady bych to pak mohla taky opravit, ježišomare. Jde dovnitř? Ano. Oh, Proč to zmizelo? Já nevím, já jsem tím proletěl jenom. No. Bylo zvláštní. Jo, tamhle ta sova po mně šla předtím. Nebo nevím, jestli to je sova. Není to sova 100%, ale vypadá to tak. Vypadá to jako sochová, ale není to sova. Jo. No tak tím pádem musíme najít nějaký jiný portál, protože tohoto se instantně zavřelo, což trošičku nechápu proč. Nevím a možná to ani nechci dělat, ale myslím si, že určitě tady si to pro nějaký najdem hned nějak vedle, protože tady to je celkem zamořený těma portálema, nebo aspoň mi to tak přijde. Jako mi to taky jak přijde, vždycky se tady vždycky nějaký ukázal, jako docela dost vedle sebe jich byl by. No právě. Levička, tak okolo ní nám takhle jako projdem. Zatím teda žádný portál nevidím. Koukám, nevidím taky, ale myslím si, hele, slepice, pavouk. Až tak? No jasný. Jo, já jdu zrovna za tebou, to zrovna nechci. A vydáme se tamhle tím směrem. A nebo jestli chceš zkusit ty dimenzionální. Jo, tamhle vidíš, co? No, vidím je tady, no, jako, ale ne, už jsme lidi namnadili dvakrát, už jsme je namnadzovali i minule. Jo, to je pravda. Že to jako vyzkoušíme, takže já bych jako to už to jako to je teďka takový ten zákon schválnosti. Vždycky, když něco hledáte, tak to nemůžete najít. Přesně tak, nebo to nejde, že jste ale zavřel. Ale kiklop. Co? Kiklop. Další? Jo. Nebo to je ten náš? Ne, tak daleko nejsem. A jo. Tak já nevím, kde to je, sakra. Ty jo. Ne, Vendo, my to najdem. To mi neříkej. Bohužel, ale asi až za chvilku. Jo, sakra. Zombíci, utíkej, maky. No, dobře. Tak chvilku budem hledat a najdem to. Maky, našel jsem to. Jo, já jsem se kvěla portla domů, abych se mohla najíst. No, pojď za mnou. Jo, vidím tě. Já ti můžu ti portnout? Klid, jo, vidím tě i na mapě. Zkus tam vlézt. Vlezla jsi tam? Jo, vlezla jsem tam. Ale zatím mám dirt před sebou. No, já mám bůk. Shit, tak tady chci bydlet. Více nejhorší? Že se nedostanu zpět? Ono to zmizelo. Najdi si jinej. Já chci tady... Věř mi, jaký tam bydlet nechceš. Tak tohle je libový zvíře, lidi. Tady je jelen, černý s červenýma rohama a s očima a vypadá fakt libový. Ale věř tomu, že nám Maki bude chtít všechno zabít. To nevadí, ale mně se to strašně líbí. A ta dimenze se jmenuje The Midnight, by the way, jo? Teď jsem to zjistil. Jo. A libovej netopír tady je, nebo co to je? Ne, to je motýl! Dobře. Hustý. Jo, taky poměrně Crystal... nějaká ta sova. Počkej, i když ne, možná... Jo, Crystal Bug. Teďko poměrně taky má nějaká sova. Jsou nějaký krystaly. A hustý zvuk, lidi, slyšíte to? Beru nějaký krystaly. Fám, že ber, Maki, já furt nemůžu najít žádný portál, ale... V pohodě, beru. Ježiši, tak tady chci bydlet, Vendo. To je, lidi, napište do komentářů, mně se to fakt kruto přísně líbí, jako fakt moc. A co se ti na tom líbí? Ty jsi tady byl už? Nebyl právě. No tak až to uvidíš, tak wow, řekneš. Oh, ty stromy, já chci ty stromy. Tak si je ber. No už jdu na to. Ne, to jsou houby. Houby? Night Shroom Steam. Tak houba.
Super, já tady mám krysaře, který mě zabil. Jaj. No popisuj mi to, Makino, šup. Jakože tady mám teďka, jo, dokonce na tom bylo i nějak nice, nějaký powder jsem z toho získala. Jako jediný, co já slyším od Makiny, jenom wow, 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 ale neslyším vlastně, co tam dobře, je. Dobře, tak jo, jsou tady modrý houby, zelený houby. Beru všechno, nebo aspoň z části vždycky z toho něco. Něco na nich roste, jsou tady rostliny. Je tady absolutně jiná zemina, nebo hlína. No jasně. Je taková jako, místama je růžová, do fialová, až do tmavá modrá. A počkej, něco jsem našel, možná vlezu dovnitř. Tady taky poizdy. Něco je. Dělej. Zatím mě jsem nic tam. Nechce zabít, ale oh. Vždycky problikne jakoby, au. Jo, to byla asi ta kytka. Dobře. Jako... Ahoj. Čau. Wow. Jo, ono mě tohle zabíjí. To je jedno. Ne, že ne, ale mě tohle hrozně připomíná Stranger Things. No, v podstatě, ale tam ještě takový ten hnusný, jako svým způsobem, když tam jdeš takový ten sliz. No jasně, co myslíš, tam nějaký takový ten zmetek, tam, co tam je tam, no, tam jo, tady bylo. Máš ty motýly. Oh. Jako fakt hustý. A ty jelení vypadají úžasně. Dobře, a počkej, co je tadyhle ten Crystal Rock? Jo, to jsem sebrala. To je podle mě jako něco, co bude svítit, ne? Tohle to nevím. Nevím, jestli tady je den... A tady ten strom? Já si myslím, že tohle to, co tady právě teďko jako že beru, tak to je věc, která... Hele, tamhle už na nás něco jde. Kde? A zase to zmizelo. Kde seš? No ten ocasník, jo, tady. Jo, jasný. Tamhle jsem viděla takový od toho, jak ti vždycky jakoby sebere z té dimenze. Jo, vím. No dobrý, ale mohli bychom teda udělat nějaký questy tady, černý dřevo opět, ale jiný zase. No. Má to jiný vzor. Jo, vidím, to je jelena. To jsi byl ty? Ne. Koukni na ty questy, jo? Jo, kouknu, jenom okay. Seberu si tady zeminu. Dimensions, ano, The Midnight, ano. O, target jsem získal, super. No a co tady teda vlastně máme všechno udělat? Koukám tady na to. Můžeme si tady dokonce udělat nějaký speciální armor. Nějaký takzvaný Tenebrum. Jo, Tenebrum Armor, který je... No. Já nevím, jestli je lepší nebo... Nějaký... Je docela dobrý. Tady nějaký říct. Vejce. Ukaž vejce. V těch questech. Stinger Egg, a jo. Jako, nechci nic říkat, ale už mám skoro plný inventář. Takže já, já mám úplně prázdný, takže bordel. Jako v pohodě zase. Hele, tak... Midnight Furnace, to můžeme udělat z Nightstoneu. Nightstone je ten... Hele, můžeš mi říct, jaký je v tomhle rozdíl? Jedna kytka. Druhá kytka. Joha, malá velká. Tak se ti to nedá dohromady, ale je to zvlášť. Dobře. Nic. Kytky nepotřebuju, teda tyhle ty. Ale tak jdeme kopat dolů, že bychom třeba našli právě nějaký novej, teda... Chceš, jo. Tak že bychom získali právě nějaký nový ty, no, že... Jak se tomu říká. A máš torčky? Je, pozor, tady ten zmetek. Musím ho zabít. Rifter. Torčky mám, no. Já taky. A kde seš? No tady kopu dolů už. Počkej, já po mně jdu další zmetci. No tak, proč jdeš tak daleko? Jakže daleko? No jdeš ode mě. Já jsem furt na stejném místě a nevím, kde nejseš, no tady do země, ne, kopu. No, tak to jsem já nevěděl, že jo? Tak že... když říkáš, půjdem kopat, ale tak přesně, určitě nebudu tady. Kopat. O to šlo. Máme si vytvořit prej nějakou pec. To je taky quest. A kam jdeš? Tady z tohohle Nightstoneu, já mám beru ten Nightstone. Aha, už jsem se lekla, si mohl říct, já už toho mám 30. Dobře, nevadí. Máš ten krafták, hodíš mi tyčku? Je, to bys chtěl, víc, já ho vykraftím. Jen to dej sem. Midnight Furnace. Ta vypadá, kdu to přísně. Vy, taková hezká černá, tak já ji rovnou vezmu. Já si vykraftím. Já mám dokonce ještě. I baťůžek, takže já ho můžu dávat věci i do baťůžku, hele. Mhm. Jakoby mám druhý baťůžek, já jsem si právě pořídil ještě druhý. Já jsem ho nechala doma. No ten je můj. Ten, co jsi tam dala, tak ten jsem ti sebral právě. Dobře. Tak, ten baťůžek mám já. A kde ty červený problikance jsou divný, no. Jo. No. Nějaký bílý partikly. Nicméně, Midnight Furnace jsem teda splnil quest. Co teda dál máme teda získat? Máme získat Tenebrum oréčko, což je takový jakože má to takový ťupky. Co tady máš? Moje poznávací to? Dřevo.
A nebo si tady dej ten, ne, waypoint. Jo, pravda. Tak si ho tam dej ty. Nový, nebo radši oba dva. Východ. Safe. Dobrý. O. Ale mi se strašně líbí, jak tady máš prostě ty takový ty partikly, jak to jako vypadá fakt jako v tom Stranger Things. Hele, Dark Pearl Ore. Vidíš to? Nějaká jako perly z toho můžeme získávat. Fire Crystal, jsou i Fire Crystal u nás? Jo, jo, to je ty krystaly, jsou skoro všude. Jo. A Tenebrum Orečko, to je to, co potřebujeme, hele. To je to Orečko na ty armory. Jo, a co hele. Je tamhle to? Vidíš to tamhle? Kde? Na té zemi, jak tam je takový tři malý bloky. Jak nějaký vajíčko, co? Je, makinový Stinger skáklad. Egg. To je ono. To, no. Můžu to vykopat. Vykopej to. Zap to. Ježišmá, víc si do toho nemůžu trefit. Jo, můžu, ale je to mrňavý jak svin, no. A teď si vem, že by to bylo obří. To by nebylo ale já chtěla dobrý. Ty vajíčka, jak je mám sískat? Harvest přes pickax. No ale tím mám jsem... Mám ho. A proč mě se to teda spawnulo? Nevím. No. Tak je možná třeba jenom nějaká možnost, že se ti to spavne. Ježiš, udělám doma akvárko, Vendo. A já dostala se knížku. Proč ne? Chceš teda akvárko, jo? Tak počkej to, že jich mám jo. Vzít víc? Jo, zkus to. Pozor, jsou tady další. Já už jdu po mně. Ježišmarja, to je roztomilý. No dobře, když myslíš. Au. Au. Chce ti to zabít a je to roztomilý. To je fakt a mám taky vajíčko. O, paráda. Tady mám další dva, tři ty parchanty. Hustý. Budeme mít akvárko na takovýhle mrňousy. Jo. Jak se o to mám trefit? Blbě tady co? Oni ke mně přišli a jenom koukaj. Taky to, mami. V podstatě. To tak ale je. Zajímavý. No, dobře, takže jsme splnili maky, pocem. No, jehle, to vypadá ale strašně hustě ty jeskyně. Jo, tak čum na tohle. Otoď se. No vlí, tam jsem to teďka už taky byla. Aha, pardon. Já jsem šla ale z jiný strany. A, okej, okay, mám skákat, jo, dobře. Midnight Mycelium! Já jsem byla tady, no, já jsem byla tady a čum, jak vypadají ty jeskyně. Vypadá brutálně, jako. Právě. Hele, zase vajíčka. Počkej, tak to Mycelium ale berem, ne? No, jasně. Jo, ale my ho nezískáme, my bychom museli mít to. No. Takovou, taky ten efinečko, jak se přesně. Já se teďka taky ne. Mě to je docela naprd, ale potřebujeme víc toho Tenebrum orečka. Myslím, že to Tenebrum orečko si asi potom někde nějak jako nazbíráme potom. Ale potřebujeme ho hodně, ale tam je něco, počkej, co to je tady? Ebonite or. To co je? Co je ebonit? Ebonit, nevím. Já beru takový to růžový. Co růžový? Geode. Geode? Geode. To zase nevím, co je už. Vím, že jsem to teďko tady před chvilkou měl. Nagrilli ore. Jo, těch krystal... Hele, tady taky něco mám. Jo, to ebony teďka tady je. Hustý. Maky, počkej, co to tady mám? Počkej, co to je? To nějaký ten strom? Ty krásu, tady už je větší ten mrňák. Jo, já nemám nějaký strom maky. Hned, ale tohle to už je veliký. A mám i a ten? A mám vejce. Ne, tak nedostal jsem to z toho. Ale... Tím pádem, Vendo, tyhle ty malý... co to je? Štíři, nebo jak bych to měla nazvat, tak oni rostou. No, já jsem to takže říkal. Někde budou veliký. Už na mám 100%. Dvě vajíčka. Na 100%. No, to tu můžeš jíst, jo. Takže jako upřímně nechtěla bych někde vidět jako obřího.
No, nějakýho. Asi tak, no. Maky, můžu portnout? Jo, můžeš mě portnout. Za prvé, pověď se, co je za tebou. To je strom, já jsem to teďko tady dole zničil. A máš dřevo? Ne. A máš to, tohle, můžeš to jíst. Aha. Glob fungus stem, to je nějaká podle mě ta, nějaká zase, jak to říct, houba. Jo, mám sapling. Super. Tak jich ber víc. To máš z každýho, mám 3 už. Tak jo, a pozor, druhá věc. Tam něco je. No. Jinak, nechci nic říkat, ale měli jsme si vzít nějaký, chtěla jsem říct jídlo. Jmenuje se to Nova. Ale no. Myslela jsem krev. No právě, jako. A tam je další, a už to jde ke mně. Nova. Nevím, co to je. Možná asi televizní stanice. Nebo to je něco, co tady vysazuje ty vejce. To asi ne. No, tak co tady vysazuje ty vejce? Jsou všude. No, to samé, co se z toho rodí třeba. Možná. Ale to by tady muselo být někde. Jinak, nedáš si něco do baťohu, nebo nedáš mi jeden baťoh? Já mám spoustu věcí v baťohu, jestli chceš uvolnit něco, nebo jako jak. Ne, dej mi jeden baťoh, když jsi říkal, že máš 2, ne? No. No, když v tom baubles mám druhý, no. Čekej. Ten je plnej. Takže 2 plný baťohy už mám. Dobře, já totiž už mám plný inventář, víš. Aha. Jo, máme já jsem čekala, že se teďka zastaví a půjdeš mi vzít nějaký věci, ale tak si naser. No tak mi to dej. Já nevím, co můžeš mít. Tak na, asi pej to do toho. Děkuji. Tě, tady už nějaký taky mrňák, počkej. Je, já už umírám. Kvůli té krve. Krvi. Jaj. No, vidím to lidi asi na to, že si asi budeme bohužel muset gibnout krev, protože tohle je právě ten, ta blbost, to, že jsme právě upíři potřebujeme krev, nemůžeme jíst normální jídlo, takže si asi gibnem, veď Maky. Jo. Nerada bych teďka umřela. Já taky právě. Ale tady ne. Nějaký dungeon. Myslím si, že to je ta... Víš, co myslím? Ta věž taková, ta klasická. Hele jo, tohle to jsem dostala z questu. Hele, na. Děkuji. Co jsi dostala z questu? Neházej mi to zatím. Dobře. Tak trochu jako nevím, co to je. Když tak mi pak dej nějakou krev ještě jednu. Děkuji. Jinak můžu ti to ukázat, co jsem teda dostala. No, můžeš už. Co to je? Co jsem dostala z questu. Jo, to je jídlo. To je jídlo. Hej, dej mi to zpátky. Stejně ti to nepomůže. Nechám si jedno. Máš jich 15. Hele, tak kouknem dovnitř. Abych to neriskovalo. Ale ne, je to prostě věž jenom. A jo. Trošku nechápu, ale jenom věž. Dobře. No. Tady to má dokonce dvojitou stěnu, jako. Ne. Co teda máme teda udělat ještě, jenom koukám, že z toho Tenebrum můžeme si udělat dokonce i Sword, který má 8 damage, což je docela fajn a má dobrou durabilitu. No a... dalších questů tady docela taky ještě je dost, jo. Tam jsou pak ty krystaly, ale ty byly nahoře. Aha. Tam bylo 66%, tam máme napsanýho, že jsme jakoby sebrali. Jo. Ale v podstatě jsme jako hodně věcí jakoby i udělali, jako nebo aspoň načali jakoby, no. No, OK. Bych dal asi konec. A jo, to je nějaký rychlý. Vendo, ještě moment ke mně, hned. Kde seš? Jo, nic. To je jenom takový jakože bosík ten mrňák. Já právě viděla jenom ty partikly.
Počkej, jo, zabijem mrňáka, no jo. No je hustý, že z toho dostáváš i knížku. Jo. No nic lidi, já si myslím, že tady bychom to mohli hezky ukončit. Hele, co je tohle? Nějaká voda, vem to. Já nemám, jo mám, ale normální kyblík mám. Počkej, vykopu díru, abych tam mohla dát tu vodu. A počkej, já do toho nechci spadnout, jo, Bůh ví, co to bude. Já se ti vůbec nedivím. Že já se k tomu prokopu. Vem to? Miasma. Aha. Se to jmenuje. Hustý. No nic lidi, my to tady teda končíme. Já vylezu za Vendou a... Nevylezu. Hej, dobrý. A už je tady zase takový ta věc červená. Umřeš. Krása. Hele, z ničeho nic se to tady objevilo zase. No nic lidi, my to tady ukončujeme. Po třetí. Po třetí, ano. A... Jako je to kruto přísný. Já bych se ještě pak porozhlédla nahoře. Jo, určitě. Tam ještě určitě budou nějaký ty, jsem na to koukal, že tam bude spousta dalších ještě nějakých jiných stromů, protože ještě jsme třeba dva stromy prej nezískali. No, tak vidíte, tak se pak podíváme, asi dílo další bude teda to nahoře, co je na povrchu. Takže se mějte krásně a doufám, že se vám to líbilo, protože tahle dimenze fakt je libová. Fakt jako bomba. Takže se mějte krásně a čus.